Tak ahoj, já tady vítám Milana. Ahoj, Jirko. Milana Švolbu. Díky, Milane, že jsi přijal pozvání k tomuhle krátkému rozhovoru. O čem bychom si mohli z toho povídat, Milane? Ty seš vlastně UX writer. Správně, to jsi první člověk, který to z hlavy dá, takhle. Člověk, který vymýšlí texty na různý jako místa. No ano, je to textařina. Většina UX writerů se zrodila z klasických copywriterů, ale to specifikum je takový, že UX writeri píšou texty do nejrůznějších uživatelských rozhraní, tak si představ typicky nějakou aplikaci. A já konkrétně si věnuju hodně fintechu a bankovním aplikacím. Jasně. A proč si vlastně přesedlal do toho UX writingu z toho klasického copy? No a potom, co jsem 10 let se, možná víc i jako věnoval klasickému copy, tak jsem si říkal, že mě nebaví moc přemlouvat lidi k tomu, ať si něco koupí. A radši jsem psal něco, co je trošku praktičtější, funkční a lidem spíš pomáhá, než aby je přemlouvalo k tomu, aby utráceli peníze. Rozumím, to je hezký. Jinak možná mě tam jako napadá i nějaká jako nechuť vlastně čtení nějakých těch jako kratších textů na těch tlačítkách, že jo, bankovnictvích, aplikacích. To vlastně jako mnohdy jako nedává smysl. Přesně, teď popisuješ ten rozdíl vlastně už potom toho výsledku, ne té práce jako takový. A cílem jako mým, když připravuju texty, tak je to, aby ty lidi jenom měli tu aplikaci, dokázali jednoduše obsloužit a udělat to, kvůli čemu přišli, třeba zaplatit, aniž by museli o těch textech přemýšlet. Takže mě úplně nezajímá, jestli si někdo říká, že to je krásně napsaný nebo dobrý nápad. A naopak, já mám rád, když si ten člověk ani textu vlastně v té aplikaci třeba vůbec nevšimne a jenom udělá to, co potřebuje. A to je takový rozdíl, no, oproti tomu marketingovému psaní. Jasně. Taková stručnost a jasnost. Jo. Že v tom marketingu se to dost jako nějakým vyhodnocuje, to tlačení prostě na ty konverze, aby to prostě se dodalo. A co vlastně tady? Vyhodnocuje se to taky nějak, jako jsi zmínil, že ten cíl je možná i takový, jako aby ty lidi vůbec jako nevěděli, že tam nějaký takový text je, jo, aby prostě prošli příjemně tím procesem, který mají. Přesně. Tak zkoumá se to nějaký styl vlastně po nasazení? Určitě. Jo. Třeba... Ty technologie nebo praktiky jsou vlastně velmi podobné tomu, co znáš možná i ty z webu a ze SEO. Prostě se sledují nějaké metriky na pozadí, sledují se ty finální nákupy, prokliky, to všechno funguje stejně. Ale já si víc všímám toho, jak ten člověk se u toho chová, kde se zasekává. Akorát to takzvanou friction snažím jako odstranit z té aplikace, aby prostě prošel. Takže ten člověk už pravděpodobně v té aplikaci je proto, aby něco dělal a to musí dokončit. Nejsem v té fázi, kdy se ho snažím přimět, aby si tu aplikaci nainstaloval nebo něco pořídil, třeba nevím, Netflix nebo tak. Jasně, skvělý. Jo, to je jako moc hezký a myslím si, že by mělo být jako víc lidí na více místech, který vlastně řeší tu oblast, no, protože mi přijde, že to není zase tak rozšířený. Ještě. Jo, už jsme trošku v jiné situaci, já myslím, že tak 5 let zpátky to byla ještě jako pionýrská činnost, v mém případě ještě ani neexistoval ten název jako UX writing, nebo nějaký takový podobný přidružený, ale dneska už je to poměrně běžný i ve firmách, velké banky už mají jako víc těch UX writerů, firmy jako je třeba, já nevím, nějaký veliký Booking.com, tak ty mají ještě jako desítky až stovky třeba lidí, kteří píšou texty tohoto druhu. Ale je otázka, jak to bude do budoucna. To si myslím, že těch lidí zase bude potřeba míň, přestože budou muset být seniornější, no, s ohledem na nástup umělých inteligencí. Super. To jsme probrali tvojí jako pracovní náplň. Teď možná ještě pojďme se pobavit o prostředí. Ty vlastně pracuješ z coworkingu v Kolíně. Jak se ti pracuje v tom coworkingu, nebo vidíš tam nějaké jako výhody, nevýhody? Jako no samozřejmě, Jirko, samozřejmě, jinak bych v coworkingu nebyl. Pro mě je důležité to, že se tam můžu na práci jako s nás soustředit. To je jeden z hlavních bodů. Kvůli tomu jsem to místo hledal, nebo tu možnost pracovat někde jinde než doma. No a jako velký benefit se až později ukázalo, že je dobrý být v kontaktu s nějakými lidma. Ono se to vytříbilo hodně za covidu. Lidi zjistili, že vlastně to není tak úplně od věci sedět někde, kde jsou jiní lidi. Takže to oceňuji velmi, že zapadám do nějaké komunity a potkávám se s lidmi. To je perfektní. Super.
Tak jo, já ti moc děkuju za rozhovor. Ať se ti daří a ať UX writing se dál rozšiřuje a ať vás jen tak nenahradí AI. No, děkuji, Jirko, za pozvání, měj se pěkně. Ty taky. Díky.